Dobrý den, vítám vás u přehledu událostí z uplynulého týdne. Vznikající lanový park za sídliště má je trnem foku lidem z okolí. Jeho stavbě se snaží zabránit všemožně. Obyvatelé okolních domů se totiž bojí hluku, nepořádku, ale i problémů s parkováním. Město ale tohle všechno odmítá. Stavba lanového parku, který vzniká na stromech za základní školou Máj 2, budí odpor. Vzniklo kvůli tomu už několik petic se stovkami podpisů. Důvodů mají nespokojení obyvatelé Zavadilky hned několik. Nelíbí se nám to hlavně z toho důvodu, že je to jakoby v nevhodné lokalitě, že tady toho vlastně se to vůbec nehodí, takovýhle akce. My jsme tady všichni proti tomu, protože opravdu tady, kde chodí školy, jo, a jsou tady, je tady plno lidí a oni tady udělají takovouhle opičí dráhu, ne? Jako vrchol. Máme obavy z toho, že až tady to vznikne, to lanový centrum, když furt pořád doufám, že někdo rozumnej řekne konec, tak vlastně se tady budou shromažďovat různý partičky. Je to jediné místo, kam se dá jít vyvenčit pes. Já si myslím, že to tak horký nebude. Já nevím, byli jsme třeba v lanovém parku na Líbíně a tam bylo pár lidí. Myslím si, že to není špatná věc, ale zase záleží na tom, na jakém místě to je, no. To samozřejmě, jo, tak tady už je teda dost velká frekvence a nevím, jak by to vyřešili, co se týče aut, parkování, to opravdu nevím, no. Myslím, že ty obavy, které tam ti obyvatelé mají, tak jsou poměrně zbytečné. Myslím, že byly na mnoha jednáních vysvětleny, bylo řečeno, jak to bude provozováno, takže by tam nemělo docházet k žádné újmě na majetku, naopak vlastně ten prostor bude pod dohledem a myslím, že opravdu ani tito lidé nemají právo uzurpovat si svůj nárok na kus veřejného lesa. Odpůrci lanového parku ale kromě hluku, nepořádku a přílivu aut kritizují i to, že jim o záměru stavby nedal nikdo předem vědět. O tady k tom záměru magistrát města vlastně ví už víc než před rokem. Nebyl schopný vlastně s lidma, kterých se to bezprostředně dotýká, to znamená občané ze Zavadilky a z Máje, to s nima projednat a celou záležitost nějak dořešit. Vedení města to přiznává. Nicméně lidé prý měli dost jiných možností, jak se o plánované stavbě lanového parku mohli dozvědět. Ano, je pravda, že veřejnost přímo jakoby nebyla o této stavbě informována. Určitě nicméně byla informována prostřednictvím médií, protože když se rozhodovalo o pronájmu toho pozemku, tak určitě jsme na tiskovce po radě města o této záležitosti informovali. Bylo to vyvěšeno na úřední desce vlastně pronájem toho pozemku. Město zároveň vylučuje možnost, že by se stavba lanového parku s maximální kapacitou 25 lidí za den zastavila. Podle plánu by se měl otevřít během května. Hynek Pulec a Jana Urbanová, televize GYMI. Ačkoliv žáci a studenti se už určitě nemohou dočkat letních prázdnin, my bychom vás rádi pozvali do školních lavic. Tedy lépe řečeno vás zveme do hlediště Jihočeského divadla. V lavicích budou sedět herci činohry Jihočeského divadla. V lavicích budou sedět herci činohry. Hudební retrokomedii Škola základ života si můžete zpříjemnit svůj večer v úterý 24. a ve středu 25. dubna. Opět vás vyzývám, abyste před hodinou nehlučeli. Vaše chování je předmětem stížností pánů, kteří v této třídě vyučují. Jako třídní to nemohu trpěti. Stanu se menším a ještě menším, až budu nejmenším na celém světě. Režie hudební retrokomedie Škola základ života se chopil mladý Mikuláš Tic, jehož jméno jste už možná v Jihočeském divadle zaregistrovali. Režíroval komedii Lov na losa a režijně také asistoval Davidu Radokovi při loňských přípravách Shakespeareovy hry Jak se vám líbí. Mikuláš Tic společně s dramaturgyní Kristýnou Čepkovou inscenačně komedii upravili z původní hry Jaroslava Žáka přímo pro Jihočeské divadlo a jeho činoherní soubor. Nakonec jsme vlastně sáhli i k původním fejetonům, k původní dramatizaci pro divadlo EF Buriana a vycházeli jsme i z filmů Škola základ života a Cesta do hlubin Sturákovy duše. Velký badišak určí tvůj osud. Takže Boukale, vy půjdete k panu řediteli a velký badišak určí váš osud. Hudební komedie vznikala ve spolupráci s kapelníkem swingového orchestru Blue Star Václavem Markem, který mimo jiné spolupracoval na výběru jednotlivých písní. Zazní tam spoustu známých písní českých, například Měsíc to zavinil, nebo Sám já chodím vám rád, Slavná slunečnice z filmu Hotel Modrá hvězda, a nebo taky titulková hudba z filmu Cesta do hlubin Sturákovy duše, což aspoň, jak mám zmínku o tom, se objevila pouze v tom filmu a my ji teďka opět po těch letech vytahujeme sem na divadlo.
divadelní jeviště. My jsme strašně rádi, že ho tady máme. Ten zvuk je opravdu dobový a dodává to úžasný rozměr této inscenaci. Díky tomu jsme navíc mohli zapojit do inscenace řadu choreografií v dobových tancích. Teďka to zní hloupě, ale máme tam Charleston, máme tam Lindy Hop, máme tam swing. Pro nás je toto sedmá profesionální spolupráce s divadlem a je to nádhera, protože když se podíváme na to, tak vlastně v té době i sami herci, ať už Adina Mandlová, Oldřich Nový, Hugo Haas, také zpívali. Byli to herci a zpívali a bylo to přeci rozkošné. Pokud si chcete připomenout písně z 30. až 40. let a rozpomenout se na choreografie tanců dávno zapomenutých či opomíjených, pak si představení nenechte ujít. Hudební retro svými pěveckými a tanečními výkony obohatili téměř všichni členové Činohry a nenechají nikoho na pochybách, že jsou to v skutku výteční a všestranně nadaní umělci. Iveta Dráždilová a Vendula Kostohryzová, televize GYMY. 3. května odstartuje už třetí ročník soutěžní přehlídky Anifilm. Šestidenní festival animované tvorby láká na hity Alois Nebel, Auta 2 i ukázku ze snímku Čtyřlístek. V nabitém programu je řada premiér, dílny animace, Oscarové kraťasy. Chybět nebude Zdeněk Miller se svým krtečkem. O hlavní cenu Mezinárodního festivalu animovaných filmů Anifilm se letos v soutěži utká desítka celovečerních filmů, které do Třeboně dorazí z celého světa. Diváci se mohou těšit také na nejlepší krátké filmy vyrobené v minulém roce nebo soutěž studentských filmů. V nabídce je 287 snímků a přijede na 300 hostů. Bude velká estonská retrospektiva, která představí tvorbu z tohoto státu společně s vlastně, zástupci 11 režiséry a producenty, kteří přijedou do Třeboně z Estonska. V nesoutěžním programu vybral světoznámý americký kreslíř a režisér celovečerních i krátkých filmů Bill Plimpton ze své tvorby pro Anifilm 15 snímků. Diváci je uvidí v dvouhodinovém bloku. Letošní Anifilm nezapomněl ani na Zdeňka Millera. Chci připomenout loňské úmrtí pana Zdeňka Millera a ve dvou pásmech promítneme teda jeho populárního krtečka a doplníme to i nějakýma jeho kratší autorskou tvorbou. Speciální program nabídne 6 odborných přednášek i scénaristický workshop. Součástí festivalu jsou výstavy, koncerty, divadlo a už tradiční projekce na rybníku Svět a na náměstí, nově pak na zámeckém nádvoří. Pro fanoušky nezávislých počítačových her je opět připraven celodenní program zaměřený na animaci v herní tvorbě. Jiří Tlačil a Vendula Kostohryzová, televize GYMY. Tady jsme s vámi. Rádio KIS Jižní Čechy. Buy and Drive. Přestaňte snít. U nás najdete vše, co potřebujete pro vaši stavbu, rekonstrukci nebo modernizaci vašeho domu či bytu. Ale nezapomněli jsme také na vaše koupelny. Poskytujeme komplexní servis našim zákazníkům a smluvním odběratelům. Bydlení mám jasný, stavebniny šťastný. Hobby 2012. Po 21. na Budějovickém výstavišti od 16. do 20. května. Inspirace pro každého, zábava pro všechny. A vše, na co si srdce kutila vzpomene. Případy, kdy se při venčení mezi sebou poperou psi, jsou sice nepříjemné, ale celkem běžné. Ve chvíli, kdy pes vystartuje na člověka, jsou následky mnohem horší, někdy i trvalé. Českobudějovičtí strážníci ale zasahovali i u případu, kdy majitel psa napadl pejskařku proto, že neměla svého svěřence na vodítku. Měla to být poklidná nedělní vycházka se psem, ta se ale pro 61-letou paní a jejího malého voříška ve chvíli změnila v otřesný zážitek. Jejího psa totiž napadl a potrhal rozuřený pitbull.
Žena svého psa venčila na volno, bez vodítka. Ten se prý zaběhl před pozemek majitele pitbula, ze kterého v nestřeženém okamžiku pes vyběhl. Pitbull psa pokousal v oblasti hrudníku a břicha. Starší paní se nakonec podařilo svého svěřence ze spáru pitbula zachránit. Tím ale celý incident zdaleka nekončí. Poté, co žena začala z místa se svým zraněným psem odcházet, jí doběhl mladší muž, který začal rdousit a vyhrožovat, že zabije jí i jejího psa. Poté, co přijeli kolegové na místo, přivolali ženě lékařské ošetření, neboť byla psychicky velmi rozrušená a navíc byly na jejím krku viditelné stopy po rdoušení. Celý případ se nakonec převzala státní policie, která teď musí vše důkladně prošetřit. Ke konfliktu mezi touto dvojicí pejskařů přitom nedošlo poprvé. 29-letému mladíkovi prý vadilo, že žena opakovaně venčí svého psa na volno. Můžu doporučit být zodpovědný vůči ostatním lidem, pokud jsem majitel psa. To znamená v první řadě mít zvíře vychované. Doporučuji určitě s každým psem, ať je to maličký pejsek nebo velký halama, navštívit alespoň základní kurz výcviku ve městech a v místech, kde je větší koncentrace lidí a zvířat. Samozřejmě se psem chodit na vodítku a v případě, že je to trošičku rabiják, tak i s náhubkem. Venčení jezevčíka na Dačicku mělo pro jeho majitele ještě smutnější konec. Na louce, kam pravidelně chodí na procházky, se z ničeho nic objevil rozuřený vlčák. Ten se pravděpodobně utrhl z řetězu v nedalekém statku. Přes veškerou snahu se pejskaři nepodařilo jezevčíka zachránit. Při útoku na psa vlčák navíc několikrát pokousal i jeho majitele. V okamžiku, kdy už pes na nás útočí, není příliš času na tom přemýšlet, co a jak můžeme udělat. V žádném případě nesmíte utíkat. Je třeba zachovat chladnou hlavu, zastavit se, na psa se nedívat upřeně, snažíte se sklopit oči, koukat se stranou. Pokud je to vůbec možné, je nejlepší svého malého psa vzít a hodit ho třeba v ten okamžik přes plot nebo někam stranou, kde se na něj ten pes velký nemůže dostat. Majitel jezevčíka teď zvažuje, že na chovatele vlčáka podá trestní oznámení za ublížení na zdraví a bude požadovat i finanční odškodnění za smrt svého psa. Filip Klár a Petra Říhová, televize Gimi. Počasí nás o víkendu překvapí letními teplotami. Spousta z nás se tak bude věnovat třeba zahrádkaření. Letní pohoda ale nebude trvat dlouho. Počasí je v posledních dnech jako na houpačce. Déšť se střídá se sluníčkem a výjimkou nejsou ani noční mrazíky. Teď nás ale čeká pro změnu léto. Koncem týdne totiž naměříme až 27 stupňů a čekají se i teplotní rekordy. Podle meteorologů je taková teplota obvyklá spíš pro červenec. Výkyvy počasí zmátly i přírodu a stromy letos vyhnaly do květu o něco dřív. Co se týče těch stromů, tak ten březen teplej to hodně nastartoval, takže třešně kvetou už teď jako naplno, hrušky, tamhle vidíte, co to je, švestka, ty taky kvetou a jabloně začínají nakvétat a teď si bude o víkendu krásně, takže to rozkvete všechno úplně. Příjemné a neobvykle teplé jarní počasí si užívá také hmyz. Například včely už pilně pracují. Já si myslím, že budou reagovat hlavně na ty rostliny, které se rozvíjou, rozkvetou. Takže budou mít větší aktivitu samozřejmě, protože budou lítat a sbírat nektar a pyl z těch rostlin. Jo? Takže, a už je jich víc vylíhnuto, těch malých včeliček a ty začnou taky už pracovat. Teplé počasí probudilo nejenom přírodu, ale i nás. Hlavně ženy teď doslova berou útokem květinářství a vybírají, čím si vyzdobí svoje okna a zahrádky. Jsou to magnolie a taky se hodně teď kupují jak muškáty, tak surfínie, bakopy, verbeny, různý všechny tady ty druhy balkonových květin, ty jdou hodně na odbyt, teď je z toho velký výběr a oni mají rádi sluníčko, takže se hodně teď kvetou a lidi je hodně kupují. Teď v dubnu je nejvyšší čas zasázet nejenom okrasné stromky a květiny, ale i zeleninu. Mrkev, ta se seje v dubnu, hrách určitě a když hrozí jako počasí nějaký, že bude chladno v noci, tak je dobře to přikrýt tou porofolií, zatížit, aby to vítr nevzal a určitě to ochrání. Jestli se těšíte, že si letních teplot budeme užívat i příští týden, tak bohužel. Podle předpovědi totiž rekordní teploty po neděli spadnou až o 10 stupňů a k tomu se přidají přehánky i bouřky. Filip Klár a Jana Urbanová, televize Gimi. Českobudějovičtí volejbalisté porazili v pondělním utkání ve finále extraligy Liberec 3-1 a finálovou sérii zakončili 4-0 na zápasy. Český titul tak získali po 7. v historii klubu a po 5. za uplynulých 6 let. Jejich králování přerušilo jen Kladno před 2 lety.
Hráči budějovického Jihostroje pozvedli opět po roční odmlce pohár pro mistry nad svou hlavu. Cestou ve volejbalové extralize se nedali nikým zastavit a stejně neskrotně se umí radovat a oslavovat svůj titul. V pondělním finále na severu Čech domácí Duklu Liberec porazili Jihočeši 3-1 na sety a celou sérii vyhráli jednoznačně 4-0 na zápasy. Pro nás to byla těžká série, i když to vypadá, že jsme vyhráli hladce, ale ty zápasy nebyly jednoduchý a my jsme strašně rádi za to, že jsme to zvládli na 4 zápasy a vrátili jsme titul hned v tu nejkratší možnou dobu na jih. Letos slaví triumf poprvé pod vedením Jana Svobody, který před sezónou nahradil na lavičce úspěšného Petra Broma. Potvrdilo se po dlouhé době to, že do finále postoupili dvě nejlepší družstva a v podstatě Liberec základní části prohrál jenom s náma, když nepočítám zaváhání v posledním kole. Akorát, že my jsme to playoff odehráli tak dobře, že jsme Liberec přehráli 4-0. Za celý playoff jsme prohráli 3 sety, takže jakoby každá série nás prověřila trošku nějak jinak. My jsme věděli, že to první kolo s Brnem pro nás bude možná trošku lehčí. Potom jsme věděli, že s Příbramí to bude derby vlastně by střední jižní Čechy, kde ta atmosféra v Příbramí je vždycky bujará a od finále jsme věděli, že to bude náročný a hlavně bylo záleželo jenom na nás, jak se na tu sérii připravíme. Jsem šťastný, že jsme to vyhráli. Sezona byla dlouhá, pracovali jsme hodně na tom, abychom dosáhli tohoto výsledku. Jsem moc spokojený a šťastný. Já jsem spokojený, unavený, že to mám za sebou a jsem rád, že jsme jakoby dokázali i tady všem, že ty změny, které tady proběhly, tak rozhodně nebyly nějakým způsobem negativní, jak si na začátku někteří lidi mysleli. I když letos Jihočeši možná ke zklamání nás všech nezvítězili na domácí půdě, početná skupinka skalních fanoušků dorazila za svým týmem i do Liberce. Radost z vítězství však byla stejná. Vyhrát titul v domácí hale je vždycky lepší, ale musím říct, že i ty dva, který mám z cizích hal, shodou okolností oba dva z Liberce, takže hřejou stejně. Jiří Tlačil a Vendula Kostohryzová, televize Gimi. Institut lékařské kosmetiky, Centrum laserové a plastické chirurgie uvádí laserová depilace. Svádíte opakovaně bitvu s chloupky v podpaží, tříslech, na nohou či dokonce v obličeji? Vzdejte se! Profesionální depilační laser odstraní tmavé, neestetické ochlupení z vaší pokožky trvale. Už žádné holení nebo vytrhávání. Medicína zná řešení. My jsme medicína. Vavy přestěhovalo svou prodejnu z IGI na náměstí v Českých Budějovicích. Už víte, že Vavy má na skladě více než 1100 košil? A když si nevyberete, ušije košily podle vašeho přání? Vavy je jihočeská značka s 20letou tradicí. Poznejte dobrou košili. Noste Vavy. Více na www.vavy.cz. Nedostatek míst v českobudějovických mateřinkách dohnal rodiče dětí k netradičnímu kroku. Podle nich radnice reaguje příliš pomalu a tak situaci vyřešili po svém. Založili vlastní školku. 400, to je počet dětí, které se letos nedostaly do mateřských škol v Českých Budějovicích. A není to jenom tento rok. Problémy s nedostatkem míst v mateřinkách řeší rodiče už dlouhou dobu. Město České Budějovice intenzivně pracuje na navyšování svých vlastních nových kapacit. V této chvíli jsme již realizovali 150 nových míst při mateřské škole Staroměstská a při mateřské škole El Kuby. To ale nestačí, pořád to zůstává na 350 dětí, pro které jejich rodiče
obyčejně těžko schánějí hlídání. Jedinou šancí pro ně jsou dětská centra, která ovšem stojí nemalé peníze. Nic jiného jim ale nezbývá. Já musím pracovat a manžel taky, takže jako kdyby nebylo tady dětského centra, tak nevím, co bychom dělali. My nemáme babičky ani dědečky, takže nevím, kdo by nám pomohl. Do stejné svízelné situace jako stovky dalších rodičů se dostala i Pavlína Oťahelová. Pak přišla s nápadem založit prostě vlastní školku. My jsme dvě kamarádky a zřídili jsme si tuto školku, protože jsme neměli pro svoje vlastní děti vlastní školku. Takže vlastně ten nápad takhle vznikl. A je to vlastně pro rodiče, kteří nemají jinou možnost si umístit dítě do školky nebo jsou na mateřské s druhým dítětem a potřebovali dítě druhý zapojit do kolektivu. Je to ale jen kapka v moři. Školka může přijmout denně maximálně 30 dětí. Pro město by ovšem tento krok rodičů měl být alarmujícím signálem. České Budějovice prostě potřebují víc mateřinek. Pracujeme na novém projektu přístavby dvou tříd, takzvanou modulovou přístavbou při mateřské škole Káštěcha, kde by mělo vzniknout dalších 50 míst. Kdy se rodiče malých dětí dočkají, to je otázkou. Umístit dítě do školky ovšem potřebují teď. Petra Taudyová a redakce televize Gimi. Pro většinu milovníků cyklistiky už sezóna začala s příchodem prvního slunečného dne. Oficiálně ale odstartovala v sobotu. Letos se této pocty dočkaly malebné Strakonice, které se zároveň pochlubí nedávno zrekonstruovaným hradem, který bude středobodem všeho dění. Strakoničtí nic nepodcenili, dokonce na sobotu objednali naprosto ideální počasí. A i když jde o start cyklistické sezóny, slavnostní den nebude patřit jen výhradně kolařům. Nicméně pro ty jsou připraveny hned tři trasy. Záležet bude jen a jen na vás, na jak dlouhou cyklotúru si troufnete. Ten, kdo bude vlastně na jaro se úplně rozjíždět, bude začínat, tak tam je trasa zhruba kolem 10 km. Pak je připravena střední trasa, která je něco přes 30 km a poslední, která má přes 50, tak ta už je pro ty, kteří přece jenom na tom jaře si trošku něco odjeli. Všechny trasy povedou malebnou strakonickou přírodou, ale pouze dvě vás zavedou i na jedno historické místo. A tím je středověký Hoslovický mlýn. Tam se otvírá nová budova, kde jsou nové expozice, které nám vlastně připomínají život na šumavském podlesí. Jednak ten zemědělský rok, začátek jara, že jo, sedbu, žně a naopak potom tu dobu toho zimního klidu. Dále je tam připomenuto zvykosloví a samozřejmě zařízení takové venkovské chalupy. Strakoničtí ale při přípravě programu nemysleli jen na cyklisty. Na své si přijdou i v uvozovkách obyčejní turisté. Pokud tedy není kolo zrovna vaším oblíbeným prostředkem a dáváte raději přednost takzvanému pěškobusu, tak se těšte na naučnou stezku. To je zase trasa, která půjde po trase takzvané Švandy Dudáka, kde je připraveno 14 takových zastávek, kde se zase dozví různé zajímavosti. A bude toho ještě mnohem víc. Prakticky na každém kroku vás čekají nejrůznější výstavy a pro děti zábavné hry. Na své si tak přijde opravdu každý, jak sportovec, tak i nesportovec. Teď si možná říkáte, nabídka, jak strávit sobotní den, je to opravdu lákavá, ale je to pro nás dálka. I na to ve Strakonicích mysleli. A tak vypraví dva speciální vlaky, které vás přivezou a pak zase odvezou. Jeden vlastně pojede od směru Tábor, Písek a do Strakonic a druhý vlastně ze směru České Budějovice do Strakonic. Takže i ti, kteří vlastně nebudou přímo ze Strakonice jeho okolí, ale z větší dálky, tak mají možnost se do Strakonic dostat. Nebude to teda stavět úplně u každého patníku, to ne, ale nicméně v těch větších městech, obcích to bude zastavovat, takže bude příležitost nastoupit. Hynek Pulec a Petra Taudyová, televize Gimi. Děti v Českobudějovické nemocnici měly vzácnou návštěvu. Přijela sem prezidentka nadačního fondu Kapka naděje Vendula Svobodová. Dětem přivezla nejenom drobné dárky, ale nemocnici věnovala i životně důležité přístroje. Vendula Svobodová zpestřila pobyt malým pacientům z hematoonkologické stanice dětského oddělení. Přivezla jim krabici plnou stavebnic Lega, plyšové hračky a žvíkačky. Prezidentka Kapky naděje má navíc k jihu Čech zvláštní pouto. Já mám vlastně k tomhle tomu kraji vztah a protože se tady narodila babička moje, vlastně, takže kořeny naší rodiny pocházejí odsud a mám to tady ráda, je tady krásná příroda, ale samozřejmě to není ten důvod, který mě přivedl sem do Českých Budějovic. Ona s takovou lehkostí přijde
ten soucit dává najevo takým upřímným přístupem, postaví si s dětmi stavebnici, dovede se s nimi pobavit, takže zážitek to je, zároveň ovšem je to i podpora přístrojová. Vendula totiž darovala nemocnici i pro děti životně důležitý přístroj, který se používá pro vyšetření trávicího traktu bezbolestnou metodou. Sehnat na něj peníze ale nebylo vůbec nic jednoduchého. Je to obtížný, je to samozřejmě obtížný, protože to je, nadace se chová jako každá normální firma. Ono to jako tak jenom vypadá jako navenek. Je to takové připomenutí, že lidé si uvědomují, jak závažné je, když se rodiče dozvědí o nemoci svého dítěte, že to je úvaha nad tím, co bude, jaké to může mít všechny konce. A Vendula Svobodová je osoba, která dobře ví, jak to u rodičů může všechno probíhat. Českobudějovická nemocnice je zároveň jediným specializovaným místem na jihu Čech, kde se lékaři starají o děti s nádorovými onemocněními a poruchami krvetvorby. Na naší stanici máme v současné době 5 dětí, které trpí na akutní leukémii. A nakonec dobrá zpráva. Nad onkologickými nemocemi se totiž dá zvítězit. Právě v Českobudějovické nemocnici totiž mají až 90% vyléčených dětí. Jinek Pulec a Jana Urbanová, televize GYMI. To je pro dnešek vše. Zítra se budu těšit na viděnou. Na jihočeské straně Šumavy patří mezi nejnavštěvovanější turistická centra Nová Pec. Nabízí prázdninové vyžití sportovcům i rodinám s dětmi ve všech ročních obdobích. Původně dřevařská obec byla založena v polovině 17. století a právě těžba dřeva je doménou celé oblasti dodnes. Samozřejmě spolu s turistikou, která na Prachatic koláká každoročně tisíce návštěvníků z celé Evropy. Prázdninové vyžití v okolí Nové Pece je zastoupeno hlavně pěší a cykloturistikou po neodolatelných a neopakovatelných místech Národního parku. V létě pak nesmíte zapomenout na vodní radovánky na Lipně. Nádrž nabízí kompletní vyžití pro vodní sporty, koupání a relaxaci. Krásné pláže, desítky kilometrů cyklostezek malebnou šumavskou krajinou, zimně pak bruslení na nejdelší bruslařské dráze na světě. 3 moderní lyžařská střediska v okruhu několika kilometrů. Na své si tu přijde vlastně každý. Třeba rybáři tu nacházejí doslova ráj. Plochu jezera můžete v létě brázdit i na jachtách. Další vyžití u vody pak nabízí řeka Vltava. Pohled na její meandry u Volar je ojedinělý v celé republice. Zážitky tu čekají hlavně na vodáky. V čase letních prázdnin si pak nenechte ujít ukázku plavení dřeva po Schwarzenbergském plavebním kanálu. Stále oblíbenější je v posledních letech i ráj inline bruslařů, takzvaná Vltavská cesta, 17-kilometrová trasa, která vede až do Stožce. V každém ročním období pak turisté míří k Plešnému jezeru, ke kterému vede i cyklostezka nebo na Plechí, nejvyšší vrchol české části Šumavy. K jezeru se v zimě dostanete i na běžkách. Kousek pod Plešným jezerem se na ploše 6 hektarů rozkládá unikátní žulové kamenné moře. Vypravit se sem můžete po celý rok, ale jen pěšky. Tvoří ho rozpukané balvany porostlé kosodřevinou.
Vynechat nesmíte ani výlet k hranici tří států na Trojmezí. Nedaleko Trojmezí leží vrchol Trojmezná, odkud se dá pokračovat podél hranice s Německem na Třístoličník. Na jeho vrcholku najdete vyhlídkové místo s úžasnou vyhlídkou, hlavně do sousedního Německa. Dobře jsou odtud ale vidět i Alpy.